Ahoj, vítám vás u dalšího videa na kanále Balistas. Dneska se pojďme podívat na příslušenství ke kompresorům. Dlouhou dobu jste nás bombardovali dotazy, kde máte zakoupit nějaké externí filtrace, které k kompresorům doporučujeme. Tak jsme je samozřejmě dovezli a dali jsme je do naší nabídky. Předtím jsme ještě zkoušeli, ať vám nenabízíme nějaké, jak se řeknou, lidově šunty, ale ať vám to dlouho vydrží. A takhle postupujeme obvykle. Někdy se stane, že opravdu na některé produkty nebo příslušenství musíte čekat déle, ale je to dané taky tím, že si chceme být jistí, že ten produkt vydrží a že s tím budete spokojeni. A proto neuvádíme nebo nedáváme do naší nabídky úplně všechno. Zde máme kompresory, které už byly na předešlém videu vlastně vám prezentovány. Je to kompresor Kratos a kompresor Pocket Air. Od naší značky Venox. Všechny výhody a nevýhody, nebo proč si koupit ten menší, proč se rozhodnout pro ten větší, jsem uváděl už v tom videu, kde vám dáme odkaz zde nahoru do videa. Zde vám ukážu vlastně externí filtrace. Které máme tři v naší nabídce. Je to zde tady ta velká, která je v ceně kolem 13-14 stovek na našem webu. Potom je zde střední velikost, kde je cena do 1000 korun. A potom je nejmenší velikost, kdy vám to ještě vydám z toho balení, abyste mohli vidět na videu rozdíly v těch velikostech. Zde je cena kolem 800. Kč. Takže když je porovnám vedle sebe, ty velikosti, vidíte, že ten nejzásadnější rozdíl je v objemu vlastně těch filtrů. Ten malý a střední doporučujeme pro náš kompresor Pocket Air a ten střední a velký doporučujeme pro kompresor Kratos. Je to dáno tím, že ten velký externí filtr je vlastně objemově až moc velký pro náš malý kompresor mohlo by ho to zatěžovat, zbytečně by ho to zpomalovalo, takže určitě doporučuji jeden z těch dvou menších a tady ten velký kompresor Kratos zvládne v podstatě veškerou filtraci. Ten malinký je pro něho zbytečný, protože ten objem zase není dostačující, takže vyberte určitě jeden z těch dvou. Dále v naší nabídce najdete různé absorpční směsi, které se musí do těch filtrací vždycky časem měnit. Je tam vlastně takové aktivní uhlí, je tam klasické takové absorpční kuličky, anebo takové tampóny, které se vkládají vlastně dovnitř, dovnitř té filtrace. Ukážu vám nějaké klasické zapojení. Vlastně vždycky vám přijde kompresor s hadicí. Zde je malý filtr, který už je součástí toho kompresoru. Vždycky ten filtr směřujeme k směrem k té zbrani. to znamená, nesmíme zapojit tu hadici. Nebo je zbytečné ji zapojit takhle, opačně, ale vždycky ji zapojíte takhle, s tím, že ten filtr je vlastně na venkovní straně té hadice. Ten velký kompresor na té hadici už žádný, žádný externí filtr nemá. Potom si vyberu filtr, který jsem si zakoupil, vlastně nadcvaknu ho na tu danou hadici a můžeme ho připevnit tady z té strany rychlo spojkou ke zbrani. Dávejte pozor, ať ho nepoškodíte, on je celokovový, takže spíš si poškodíte zbraně, než ten filtr. A u toho velkého dokonce je v balení ještě jedna náhradní hadice, kde vždycky doporučujeme odšroubovat, vlastně nacvakneme na hadici tady z této strany. Zde odšroubujeme 14 klíčem, povolíme tuto koncovku, a našroubujeme hadici, která byla v balení k tomu a můžete to potom nacvakávat na zbraň. To znamená, vám, nebo principem toho je, aby vám ten externí e, filtr vlastně nevysel u té zbraně a nebouchal do té zbraně, ale ať máte tu hadici i z té druhé strany a můžete to pohodlně vedle té zbraně položit. Co se týká dalšího příslušenství, který je v každém balení toho, e, té filtrace, tak to jsou ty tampony absorpční a nějaké těsnění, okroužky a záleží na velikosti toho filtru. Vidíte, že ty tampony jsou rozdílných velikostí. Jo, to je ten největší, to je ten nejmenší. Vždycky se nás lidi ptají, už teď, se nás, už teď nám píšou, když jsme ty produkty zařadili do nabídky, jak často měnit ty tampony, jak často měnit ty aktivní uhlíky a takové věci. Ono, Není na to úplně univerzální nějaká pomůcka. Samozřejmě ten výrobce těch filtrů vám řekne, abyste to měnili každou hodinu provozu. No, jak si budete měřit hodinu provozu toho kompresoru? Jednoduché, u nás technici mají vždycky nalepenou nějakou pásku na tom kompresoru a prostě čárkují si počet zbraní, které nafoukali. Ví, jak dlouho ta zbraň trvá a pak si to prostě vynásobí. A, ale když jsem se ptal našich techniků, tak oni si to ve finále ani tak nepočítají, spíš se čas od času podívají dovnitř toho filtru. Z téhle části nebo z téhle strany, vlastně, když to vyšroubujete, tak máte takovou filcovou záslepku, normálním šroubečkem ji odděláte a vlastně pod tou záslepkou, když ji vyndáte, tak je to aktivní uhlí, Šáhnete do toho, jestli je to vlhké. Když to není vlhké nějak zásadně, tak to nevyžaduje výměnu. Když je to vlhké, zakoupíte u nás náhradní to aktivní uhlí a můžete to vyměnit. Z druhé strany zase to je to samé. Odšroubujete záslepku z druhé strany zde uvidíte ten tampon, šáhnete na to a pokud prostě není vlhký, tak není co měnit. Je to důležitá ochrana vašich zbraní. Není to ochrana těch kompresorů, ale těch zbraní, protože. Když nepoužíváte ty externí filtry, používáte jenom kompresor, tak samozřejmě do té zbraně vháníte vlhkost. Dokážete si představit, že to není vhodné jak pro okroužky, tak pro vlastně ten materiál, z kterého ta zbraně je. Ta zbraň může uvnitř korodovat, potom vám bude unikat vzduch a určitě nebudete rádi. Ty filtrace, ex, externí filtrace vám vydrží věčnost, je to v podstatě kovový tubus do kterého, v kterém budete měnit jenom ty filcové, filcové, nebo nevím, jestli to je filc, ale oni tomu říkají výrobce, absorpční materiál, mně se to hodně blbě vyslovuje, tak tomu asi začnu říkat raději filc. A prostě ono to stojí pár korun, takže doporučuji to měnit častěji, ať máte v těch zbraních co nejmenší vlhkost. Tak se mějte a zase příště.